Už na této proklaté střeše sedím asi 10 minut a snažím se vymyslet nějaký vtipnej nebo minimálně originální úvod, kterým bych odstartoval tuhle epizodu, jenže kde nic, tu nic. Každopádně zdravím u 17. části naší Let's Play z hry na hru Dishonored, opravdu díky moc za vaši enormní podporu a já tady teďko budu muset udělat skok, nebo takhle, nemusím ho udělat, ale kurva ho chci udělat, protože můžu, u kterého si nejsem jistý, jestli vyjde. Fuck yeah, viděli jste to, takhle to dělá profík. Nicméně, předchozí epizoda, měl jsem z ní takový docela špatný pocit, když jsem ji dotočil, protože mi už nebylo úplně nejlíp, zjistil jsem, že jsem měl takovou trošku menší teplotku a bolelo mě v krku, ale ta epizoda prostě nebyla tak dobře odkomentována, nebo minimálně mně to tak přišlo, takže když jsem ji vydával, tak jsem měl takový špatný pocit, že tohle to není kvalita, kterou bych chtěl jakoby tak nějak mít, tohle to neodpovídá mým standardům, který jsou docela vysoko, ačkoliv to možná tak někdy nevypadá. No a tak jsem teda si jako tak jsem jí vydal a říkal jsem, že pravděpodobně to poznáte taky, ale vy jste říkali, ne, Grail, je to v pohodě, nemusíš se stresovat, takže děkuju moc, že mě přijímáte takovýho, jakýho jsem. Což, co, jakýho jsem, what? Chápete, co se tady snažím říct, že jo, prostě mě přijímáte takovýho, jaký jsem. To je to správný, takhle se to říká, ano, bingo. No, prostě jsem píčus, ale vám to očividně nevadí, což jsem opravdu rád, takže děkuju moc. No a teďko teda máme tady ten problém s tou Ratchorskou bránou a já si nepamatuju, jak se to kurva udělalo. Já si nepamatuju, jak jsem tohle to dělal. Já vím, že... Počkej moment, co to tady máme, zdatnost? Jo, to jsme vlastně minule kontrolovali. Tak, jinak tady chlastám něco hodně bublinkovýho, takže je dost možný, že nestihnu stlumit mikrák, až přijde jedna velmi vypjatá chvilka, víte, o čem mluvím. A ta Ratchorská brána, no vrchem to taky nejde projet, protože jak vidíte, tak tam je vlastně ta elektrická zeď úplně takhle všude. Ovšem, tohle to by nás mohlo zajímat, protože tohle kdybychom vyhodili do vzduchu, nebo to vyndali, tak by nám to mělo pomoct. Takže co my asi chceme udělat je, naskočit na ten vozejk, jet až tamhle, potom vyskočit, předtím než nás to tady rozmrdá na malinkatý kousíčky, na prach, do urničky. A to by se nás potom převzal AJ Gale a to my nechceme. I když teďko se teda budu vydávat do DLCčka pro Far Cry 4, minimálně teda doufám, že jo? Tak moment, kde máme ten proklatej vagón? Mě by tady jezdit tak nějak furt tam a zpátky v pravidelných intervalech, ale teďko to vypadá, že nám tak trošku zmizel z dohledu. Tak já doufám, že za chvíli přijede a asi to testneme, no? Pravděpodobně to bude dost velký fail, ale dost možná by nám to taky mohlo... A výborně, to je to, co potřebujeme. Jo, přesně, takže my pojedeme, tamhle vyskočíme a při troši štěstí nám to přesně vyjde, uvidíme. OK, tak pojď, pojď, mašinka Tomáš, výborně, tak. Co teďka potřebujeme, dolítnu tam, jo, dolítnu tam, vynikající. O, no, možná ne tak úplně, to budu muset trefit za... pozor, pozor, za jízdy, a ne, dobrý, tak, teďka potřebuji jenom, aby se vrátil zpátky do té původní pozice. Dělej ty líná zasraná motokáro. No, bingo. A jo, fuck je. Yeah. Tak, teďko si držte kouličky, protože tohle to bude naprosto enormní akcička. Tom Cruise má hovno na tuhle tu akci. Tady jsou ty tallboyové, je to tady celý pěkně osvětlený, šlo by to asi i těma ruinama, ale... Ale! Wow! To bylo hodně těsný. Tak, tohle to chceme vyndat. Tohle to rozhodně chceme vyndat a tím pádem jsem to tady odpojil, takže můžu... Tady jít dál, jenže ty koleje by mě usmažily, ty jsou furt pod proudem, pokud se nemýlím. Takže já to skočím tamhle. Je tady cesta. Yes! To je přesně to, co jsem potřeboval. Haha! Tak, to bychom měli předně z té staré přístavní čtvrti. Takže se máme stačí se teďko vrátit zpátky do hospody Hound Pits, kde teda si to ještě musíme vyřídit s těma skurvisinama, který tam přišli na úklid. A to nebude rozhodně problém, i když měl by tam být taky tallboy a já nevím, co s ním udělám. Tak, super. A do hajzlu, budeme muset jít přes stoky. Stará Danvolská stoka, super. Unikl se zaplavené čtvrtí a nyní máš namířeno zpátky do hospody Hound Pits. Děkuji za informaci, já bych si to sám v hlavě neuspořádal, já jsem totiž absolutně retardovaný. Tak, co tu máme? Opět jedna runa a dokonce tři kostěný amulety teďko. Kolik už máme těch run? Myslím, že jich tady má být pět a máme dvě sebraný, nebo možná tři, já si nejsem jistý. Jedna byla Udauda, jedna byla, tak asi tři bychom měli mít, ne? Tohle vážně vypadá hodně depresivně, protože to se každou chvíli může zřítit. Ale předpokládám, že takhle dobrý skripty tady nemají, že by to doopravdy spadlo. Ale nechci to zakřiknout, aby mi to teďko nerozdrtilo zezadu mojí rozkočnou lebečku. Send us food, not bullets.
To je opravdu velká morální zpráva. Velice depresivní. Ano, ano. Tak, je tady něco, co bych potřeboval v těchto těch barácích, protože tu absolutně nic nesvítí zeleně. To je docela. Hele, možná by se něco našlo. To je ten kostěný amulet. Aha. Těch je tady dokonce 8, no, živá voda. Tak bychom mohli možná sezbírat. Pitím z kašen si můžeš doplnit trochu života. Nie, nemyslím si. Nebo takhle, ne, že bych si to nemyslel, ale nemyslím si, že to je něco, co budu potřebovat. Tak, tady to nepřeskočím, to je moc vysoko. Tak se podíváme, tyjo, kde mám vzít tadyhle ten kostěný amulet, kurva fix, to budu muset přeběhnout z druhé strany nějak. Nebo že by, ne, není žádná cesta. No dobře tedy, v tom případě, to bude až dole v těch stokách, já si myslím. Tak, ale musíme si tady dát majzla, jelikož tu budou truchlící parchanti. Mimochodem to mi připomíná, že někdo tam v komentářích chtěl vysvětlit, co vlastně jsou ty truchlící. Protože to očividně nechápal, jestli to jsou zombíci nebo takhle. A ne, to nejsou žádný kurva zombíci. Kdyby si dával pozor, tak v titulkách to tam o tom mluvili, když mě posídali poprvé na to setkání s těma truchlícíma pod tou hospodou Hound Pits. Truchlící jsou vlastně ty oběti moru, který postupně začnou krvácet z očí, začnou takhle, začnou v sobě mít ty parazity a bůh ví tyhle ty další sračky, takže pak se vlastně uchýlej tady do těch stok většinou, nebo do opuštěných budov a ten mor je postupně zžírá, až vlastně... Ježiši! Daj zlu! Co tu děláte vy sviňáci? Ne, ženská, vypadni, foj. Ty vole, co tady dělají, kurva? Ty si děláte cecky, ne? Já tady... Tak to teda ne, kolik jich tu kurva ještě bude, tak to musíme otevřít co nejrychlejc. Dělej. Musíme rychle do té stoky. Do háje, ne, pouštěj to! Ne! To já tady chcípnu. Oni mě normálně zabijou tady truchlící, no tak to je pecka. Ale kde se tady do hajzlu vzali, když jsem to skenoval tím svým pohledem? What the... Vy sviňáci, já to věděl. Já se tady snažím vysvětlit něco v zájmu vědy a najednou dostanu takovýhle překvapení. Ale jo, oni tady fakt jsou, do háje. Aha, já jsem je takhle tady narastloval, já jsem je takhle nasral tím, že jsem to tady roztřískal. Takže oni potom hnedka už vědějí, kam mají běžet. No tak já si v tom případě pospíším. Není čas tady ztrácet čas. Musíme rychle zdrhnout tady do stok, super. Tak, nasarte si chlapci a děvčata a dobrý. Nahoře jsme asi nic nepotřebovali, takže si tam třeba vykuřte. Dobrý, jsme tady v bezpečí. I když teda, no, ve stokách není nikdo nikdy v bezpečí, speciálně ne mladé pany, ale o tom se tady teďko nebavíme, protože korvo doufám není mladá pana. No, ale abych teda dokončil to s těma truchlícíma. Jsou to teda oběti toho moru, který tady řádí v tom městě kvůli těm krysám, který jsem vlastně přitáhnul ten Lord Regent a v rámci toho jeho plánu na to, na zabití té císařovny a vlastně ukradnutí toho jejího postu. Takže tak, tenhle ten ještě naživu. A to nevypadá, že by byl truchlící, to je... Something attacked us in the distillery. It used the rats. I know it sounds crazy. And then it run back under the streets. So we come down here to kill it, Slackjaw leading the way. Went bad. I barely crawled out. Don't know what happened to Slackjaw. He had the sewer key, though. Ale. Takže oni tady něco, co na ně zautočilo krysama, takže předpokládám, že zabijáci. Jo. Super. Takže bych předpokládal, že Daudovi zabijáci, protože jestli teda ovládají stejné schopnosti, které ovládám já, tak určitě mají taky schopnost na vyvolání hejna, Chris. No jasně, dobrý, já ho chápu, já jsem pochopil, o co se tady snaží říct. Nemusíš to opakovat tisíckrát do hajzlu, hromotluku, ty vole, možná kdybych mu donesl tu whisky, tak třeba zavře hubu, ale to žádná garance rozhodně není. A Slackjaw, a jajajajajaj, fuj, dobře od snipřila ty krysy, to se zase na druhou stranu, no a pojď sem, ještě ten druhý lusk. Otevři se ty hnusnej parchante, no vejda. Tak, půjdu si vás vybrat, protože penízky. Je tady ještě něco? Musíme to průběžně skenovat tady svým super pohledem. Ne. Tak to v tom případě si jenom vezmu tučnej lup a dokonce jednu šipku. Cool. A 50 mincí. No tak je to dobrý, je to po cestě tady odstřelit tyhle ty hnusný, skurvený říční lusky. Kde je ta runa? To je, ta smrdí na druhé straně, to bude až za tou bránou, řekl bych. Tak, tady jsou další mrtvoly. A je, kurva, další lusky! To si děláš prdel, že mě právě odsnajpřili lusky. Ty vole,
Kdo by to byl čekal, že zabijáci, lidi, strážní, truchlivci a potom mě dostane zasraná zelenina ve stokách. To snad není pravda tohle, já jsem smolař, já jsem absolutní smolař. Tak teďko si budu se dát, aspoň vím, že tam jsou. A že jich tam je hodně, tři hnedka vedle sebe. Ty, abych jim tam měl hodit granát do hajzdu. Pořádně je poslat ty vole tam, kam patřej ty čupky, ale... Tak dělej, rozbaluj se, to je ono, to je ono. Ty, ale oni dávají fakt hodně poškození, když na to koukám. No dělej! Ty víš, že do mě chceš střelit ty hnusnej zasranej lusku? Oni nejdou totiž normálně rozpíchat, že jo, když jsou takhle, tak oni mají ten pancíř. Si můžete tady klidně rozflákat tu svoji kudlu, ale prostě nepovolej. Musíte počkat, než se rozevřou a pak tu svini od snajpřit, no. Tak, tohle si vezmu, děkuji. Co pak tu máme ještě hezkého? Ano, ano, no, vida. Aspoň se to vyplatí, co se týče těch peněz, no, ale... Kurva, stejně nesnáším. Takže s těma truchlivcema, hele, tady je safe, fakt. S těma truchlivcema je to tak, že to jsou teda oběti moru, který jsou postupně na konci vlastně v té jedné z té finální fázi už úplně ztratí kontrolu nad sebou, takže potom se uchýlej semhle do stok, kde potom umřou, anebo tady napadají ostatní, pokud jsou ještě při smyslech. Co tady je? Kostěný amulet a peníze. A jaká je tady zpráva? Jelly, ty tu po hlavě, tady máš něco dalšího. Ta stará čarodějnice báby Hadrová mi vyprávila, že až přijde větrovan, přestane ti chutnat whisky, v semenci ti pohasnou oči. Až přijde ledovec, vydechneš naposledy. Jestli chceš svůj podíl, víš, co máš dělat. Nevím. Počkej, moment, moment. 13 měsíců, 28 dní, bla bla bla. Takže počkej, jak byly po sobě to? Tady, momentum, potřebujeme poznámky, další úkol pro Jellyho, takže... Větrovan, semenec, ledovec. Takže, moment. Větrovan je 1, 2, 3, 4, 5, pátý, semenec je druhý, takže 5, 2 a mrazivec to byl, nebo ledovec? Ledovec, že jo. A ten je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 5, 2, 8. Můžeme to vyzkoušet, vteřinku, asi na to dají takhle. 5, 2 a 8, nebo 7. Oh yeah, baby! Tak, to bychom měli. A kostěný amulet máme, živá voda, tu už jsme měli. A to jaha, to je pití, ne, to už jsme měli živou vodu do háje, tak kde máme ten novej, kurva? Huh? No to je kurva jedno, nepříjemný cíl? Jo, to je, že mě minou, když po mě střílej, což se rozhodně hodí, to si nechám na sobě, jelikož když tady opravdu zavane nějaká ta nálada, ta předpověď počasí, že opravdu budou tady padat často kůlky, tak se rozhodně vyplatí. A do prdele! No. Ty vole, já ty zasraný pakrusty kurva nesnáším. To je nejhorší enemák, to je Nemesis. Jedna, dělej, otevři se ty šlapko. Druhá, třetí. Padejte všechny dolů sem. To je ono, tak teď si vás vyberu, kde jste vy čupky. Já vás nemůžu vybírat do hajzlu, když jsem tady takhle pod vodou, když plavu. Kdo by to byl čekal? No to je jedno, tak pro tentokrát jste unikli tady z tomu vybrání, ale... Tyhle, kde je ten Slack Joe, do háje? Tuhle tu pasáž upřímně si vůbec nepamatuju z Dishonored, co jsem hrál. Když jsem ho hrál naposledy 2012, tak teda tohle to si rozhodně nepamatuju. Můžu se tady nadechnout? Jo, super. Takže bych to extra nějak potřeboval, asi bych to uplaval na ten jeden zátah, ale... Je lepší se samozřejmě pojistit, nebo ne? Do hajzlu, ježišmarja, já jsem nějak přibral, koukám. Ještě kousek, vydrž korvou. No, vida. Ty ale fakt, tohle si nevybavuju. Možná nějak tak mlhavě, ale tuhle tu pasáž, to, že se vracíte do té hospody Hound Pits, to jo, ale že tady ještě pronásledujete Slack Joe a s jeho klíčem, to teda mi absolutně by nějak tak jako vypadlo. Nějak tak extra tvrdě. Tak, počkej. I když možná, to nebude tady náhodou ta Báby Hadrová s tím Slack Joem, protože já si myslím, že to by mohla být ta pasáž. Jo, to je ono. Tak to potom jo. There's my love. Are you ready to help get Slackjaw's bones? Granny has some birthday gifts for you. I've been saving them up in case you ever came back to me. Ne, my nechceme nikoho zabít, takže žádný Slackjawovej kosti, ty zasraná, šílená stará rašple. Not going to help Granny? Well, I'm disappointed. You better leave. Tohle to nebude hezký.
Tohle rozhodně nebude hezký, já nevím, jestli můžu nějak chytnout normálně a trošku jí... Jo? Dobrý, super, tak tím pádem se to usnadňuje, až na to, že ona se bude teleportovat, ne? Jo! Oh, kurva, kurva! Cože? Do prdele, do prdele! Ty zasraný krysy mě pěkně jebou. Tak, co tu máme? Podivně páchnoucí rukopis, super. No, já mám ten klíč, takže sleku. Mhm. No, tu báby hadrovou, tu by samozřejmě by tady zasloužila tady kuchnout. Stačí vzít tamhle to a hodit to někde do... Hodit to tam někde do kamen. Jenže to není to, co já chci udělat, protože já nechci mít ani jedno zabití a tady není možností jakoby nějak, já nevím. Hele, já pustím tebe, Slack Joe, eh? OK, a starej se. No nic, Hoši, užijte si to. Já pravděpodobně asi půjdu, můžu se vrátit? Ne, nemůžu, já musím tím zpětným odtokem. Sorry, babi, sorry, už utíkám, tak, je tady něco, co by se mi hodilo? Jako myslím vážně, to se bude hodit, výborně, cizinec, ano, super, nějaký další uspávací šipky, paráda, to vždycky beru, tak, tohle to potřebujeme, ještě něco dalšího, pecka, výborně, tohle si taky vezmu a, o, výborně, runa. At the eye of the storm, raging between granny rags and this man who has lived his whole life with a cleaver in one hand and a bottle in the other. Crawling out of those flooded ruins, winding your way back to the pub where you last saw Emily. Where is she now? How does it feel now, knowing your allies betrayed you? Strange how there's always a little more innocence left to lose. And Dowd, the man who killed the Empress. You had him in the palm of your hand, and you let him walk away? You fascinate me. To jsem velice rád, pane cizinec, jenže kvůli tomu já tady nejsem, já hledám, tohle to hledám, paráda. Tak, pozor, a padáme odsuď. Necháme báby hadrovou, necháme Slack Joe, ať si to vyřídí mezi sebou, tohle není můj biznis, já tady nebudu zabíjet ani jednoho, ani druhýho, takže si třeba tam navzájem vykuřte, mě je to celkem jedno, já tady padám zpětným odtokem. Super! Tak, to bychom měli být zpátky tadyhle, výborně. A tentokrát už budeme moc projít, kam se pohnul ten parchant, pravděpodobně se šel někam zahrabat. Tak, tamhle samozřejmě bychom mohli jít, ale nope! Já jsem se rozhodl, že tady nebudu nikoho zabíjet, tak ať si to vyřídí mezi sebou. Co pak se to tamhle děje? To už jsou normálně... To už jsou jenom civilisti, ty by mi neměli doufám nic udělat, ale samozřejmě nikdy nemůžeme být dostatečně obezřetný. Kde je vůbec ta runa? Tamhle je ta runa, paráda. Tak to si pro ní rychle skočím. Teda doufám, že mě nedetekujou nebo tak něco. Vypadá to, že jsme OK, až na to, že tady jsou nějaký... Ježíši! Tyhle, to snad není možný s těma čubánama. Pojď! Dělej, otevři se ty kurvo. No dělej, to je ono. No krása. Jedna vedle druhý, úplně, nádhera, vážně. Tak, to bychom měli vyřešený, co pak je tady? Je tady ještě nějaký vedlejší tunel na to seru. Já teď hledám svoji runu. Ta bude přesně, tadyhle, pecka. Tak, 5 z 5 run, to je to, co jsme potřebovali. Co si ještě můžeme odemknout teda? Něco, co by nám mohlo pomoct nějakým způsobem, možná vitalita by asi byla docela dobrá, což? Jo, ono se mi dokonce potom i regeneruje zdraví, paráda, tak to si teda dokoupíme. Protože jak na to koukám, že tady dostávám takový rekťando od těch zasranejch ty vole lusků, tak možná bude lepší investovat do tadyhle tý vitality pro nějaký ty případy, kdy pak budu stát přes prdel, ale stejně nebudu moc nikoho zabít. Tak a kam máme jít? Východ ze stok, dobře, je tady něco, co ještě potřebujeme? Kromě toho kostěnýho amuletu, ale ten asi bude teďko tady při cestě, nebo těžko říct. Ono stejně ty kostěný amulety mě to zase tolik neinteresuje, já to nepotřebuju k tomu, abych... Ah, no hajzlo!
co to je, vole? Kolik jich tady, ale ne, tuhle tu pasáž si pamatuju moc dobře, tady jich je jak sraček. Jak tam padají vždycky jedna vedle druhý, tyjo, tyhle ty lusky, to je... Fakt, že jo, ty vole. No, tak, výborně. Hlavně, že jich je tady ale fakt kurva tolik, to je absolutně fascinující. Kde se tady vzalo tolik hnusu na jednom místě, chcípni. Tak, já to tady ještě proberu, když už teda jsme to tady takhle vymasakrovali. No tak, korva. Dobrý, dobrý, aspoň ty šipky si vezmu zpátky, kdo ví, jestli tady ještě nepotkám nějaký tyhle ty další hnusárny. Ty otevírající se, vole, kostěný vagíny, vážně super, tyhle. To je něco, co vždycky samozřejmě každý správný chlap čeká, že najde. Kde je ten skurvený východ? Tady mám proplávnout, nebo, ježiš, tady mě žerou ještě ryby. Tady to je dneska den, tohle to. Jo, tadyhle, super. To je to, co jsme potřebovali. Nebo minimálně si aspoň to budu nalhávat. Jo, paráda. Tak, a už bychom měli být skoro na konci naší cesty. Dost možná teda. Ještě to čekneme. Kde je teda ale ten? Ty, já nevím, kde je ten kostěný amulet. Já jsem ho někde přešel. A teď už se zpátky nebudu vracet, protože jsem na to moc línej. Drobásky. No dobře, v tom případě to tady vyskočíme a už bychom vážně měli být někde v ulici. Aha, to vypadá celkem nadějně. To rozhodně vypadá celkem nadějně, tak se podíváme, kam nás to zavede. Tu už máme přímo v hospodě Houndpits. Pecka! Tak, jak jsme na tom? Zabití nepřátelé 0-0-0, mrtvá čvězenová těla 0-1, celkový chaos furt nízký, žádný zabití správně. Znovu si získal svou výzbroj a výstroj. To si kurva pište, že jsem ji získal. 5 run, 5 kostěných amuletů, 1 cizincová svatyně, jo, jednu malbu jsem někde nechal. A jedno. A mince, no. Ani ne polovina, nebo aspoň, no, okolo té poloviny, což je slušný, to jde. Co pak se to tady děje, slečno? Please, no. Oh, it's you, Corvo. Thank the stars. We all thought you'd been killed, except for Samuel. He seemed sure you'd survived. I saw him on the river shortly before the killing began. He was smart enough not to come ashore, but I'll bet he's still out there, looking for you is my guess. Mm-hmm. At first, Pendleton said it was time for our bonus. Havelock stood behind them, and at the signal, he shot them each in the back of the head. Just like the target drills he used to. Lydia barely had time to scream. I would be dead too. Except Wallace told me I wouldn't be getting anything. Pendleton kept apologizing, saying that no one could ever know about the things they'd done. Martin was drinking and seemed sad. The Admiral was about to shoot Callista. Then he mumbled something about owing her uncle, Captain Curnow, a debt. They said it was time for Sokolov and went off to his cage. I don't know what happened after that. Ty skurvy syni! Tohle, jako tady ne, pro mě momentálně je mnohem těžší, a ne jakoby projít... Poor child. I hope she hit her eyes. The Admiral said that Martin was right. I guess they talked about it. And they started to worry they'd get executed for all that they'd done, going after the Lord Regent and his allies. I suppose it's why they've poisoned you too. Chytrá Cecília, chytrá. Ne, jenom už vážně mě nebaví tvoje kecání, ženo, takže se tady snažím proběhnout. Tak, tohle si vezmeme pro jistotu, jo, to jsme teďko v tom opuštěném bytě, no. Kde jsme vlastně už byli jednou, akorát že... kurva, Tallboy. S tím jsem počítal, ale ty vole. To je super, ale mě to do hajzlu nezajímá, lehni si tady, ženo, udělej mi sandwich a já tady jdu zatím udělat tu špinavou prácičku. Ale abych teda... Ježišmarja, ty vole, drž kurva už hubu. Tak. I hear they had to hide the Caldwell girl from him, the whole time they were working with him. I heard they locked him in a cage, and only let him out at night. Na do hajzlu! To jste byl být ten Tallboy, to je opravdu jináčí čupka. No, tak jo.
Budeme se tady teďko muset teda postarat, tamhle taky runa? Ty vole. No vlastně jo, tohle už jsme měli uzavřenou tam tu oblast, takže teďko můžeme pokračovat dál. Tak, já bych to asi viděl, že půjdeme semhle. Tak. A někde se tady proplížíme a zkusíme se tam dostat. Pokud vím, tak Samuel, teda Pierre by měl být tady zavřený ve svojí pracovně, ta by měla být uzavřená a měla by do ní být vstup jenom nějak přes střechu nebo tak něco podobného, nebo přes nějakou okenicu. Co je tohle, to zasráču zase. O, heleme se, to je super, uvolnění krytu. Nepoužitelné, tak ještě štěstí, že to je nepoužitelné, protože jinak by nás tady pěkně reknuli. Co pak je tady za svinstvo? Kuk? Á, do hajzlu, vy zmrdí. Can't determine what happened to it. I'll bet my commission is in that building with Piero Joplin. If so, arrest him. But I don't want him harmed until I get to the bottom of all this. Careful, the place may be booby-trapped and I want him squad after what happened last night. Never doubt. Yes, sir. Servants were all executed shortly before we arrived. Looks like a naval cutlass and a small bore pistol. Jo, tak korvou tady řádil. No jo, vy čuráci, nezapomeňte to hezky svíst na mě, samozřejmě, že jo. Ale já jsem nikoho nezabil. Nikoho za celičkou hru, takže vaše argumenty jsou absolutně invalidní, ale to tady nikoho nezajímá. Dobře, tak jo, my se teďko musíme dostat, teda musíme najít Sokolova a Piera, který jsou teda ve stejné budově. Pierre se tam vlastně v té svojí dílně zabarikádoval. Chytrej hošan. A my ho teďko odtamtud budeme muset vytáhnout, takže já teďko jenom půjdu rychle tady zpátky, tuto sokra je. No to je jedno. Já se tady teďko vrátím touhle s tou samou cestou, tyve, ten tall boy, ten je fakt zmrt. To je na hovno, on mě takhle uvidí, protože i když možná by nemusel. Když to udělám rychle. No, jo, on se dívá tamhle, retardek. Tak, já to tady vypnu, takhle ten pohled. Musíme se tam dostat přes ten balkon, to by nemělo být těžký, to by mělo být v les někde tady z téhle strany. A kurňa, tady je ještě jeden smraďoch, to tady jenom čeknu. Tadyhle jsou další, ale to už jsou přímo ty, co jsou vevnitř, takže ty jsi tady sám samotinký hochu říkáš. No tak to v tom případě nemůžeme odolat, nebo můžeme? Ne. Tak, počkáš tady na mě, ok, budeš hodnej hošan, co pak tu máme nový vodítka k misi? No jasně, pozici drží ještě hodně příslušníků městské stráže. No shit. Tak, tohle je to, co potřebujeme. Výborně, runa. Počkej, co? Your expulsion from the academy was a crime against natural philosophy itself. Which you might have pointed out at the time. But it's pointless to hold a grudge. I want to ask you about the elixir, yes. And I need to discuss your tonic. Why have you not tried the homeopathic solution? And where am I to find the subjects? I can't recruit from prisons as you do. But it's forced me to work with another agent derived from... The river crests, yes. I'd guessed as much. But I think our approaches may reinforce each other. This is what we've been lacking thus far. Oni tady normálně mají regulární čajový dýchánek, během kterého se tady baví o tom, jak dělat jejich pokusy, jak to tady ještě zlepšit. No vážně, hoši, vy jste se hledali tak dlouho, až jste se našli, že jo? Good to see that you still breathe. The city would not be the same if you were not with us. I've completed Piero's work on an arc pylon, but only just. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system. Merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes. I've attuned it so that we will be safe from the functions of the device. It will only trigger in the presence of our enemies. This arc pylon is more powerful than the older design. It will function at a greater range, striking down our foes while ignoring us. I need my final sequence, which is recorded in the blueprint for this device. Havelock was inspecting it before the killing started. Return the blueprint to me. It was in his bedroom before he left. Hopefully, it's still there. Kurva fix, tak to byl ten plán, který tam ležel. But Sokolov and I are not as gifted in the same way.
V tom případě budeme potřebovat tadyhle to cool schémátko a s tím schémátkem tady potom omráčíme úplně všechny okolo celý hospody. Vynikající, tak jo, to je přesně to, co potřebujeme, protože to mi samozřejmě usnadní úplně luxusně tu cestu. Tak, počkej, jo, tadyhle to je ono. Tahle to je přesně to, co hledám. Já si teď musím tady proplížit do té ložnici. Do té ložnice, která byla... Šmara... Moment, a druhá je ne. No, on mě odhalil, to je blbý. To je hodně blbý. Ten tallboy mě nesmí vidět, protože s tím tallboyem to je samozřejmě docela taková jakože osina v prdeli, no. Tak, ale když teďko budu rychlejší, tak bych to měl zvládnout celkem v pohodě. Parádička. Takhle jsem to přesně zamýšlel. Tak, kde pak tu máme? Stará hejbloková ložnice. Ježiš, co tady děláte, vole? OK, tohle je přesně důvod, proč mám furt používat tu temnou vizi, protože s tou temnou vizí nikdy nejste nepřipraveni. Takže takhle, rychle skočit semhle, přepnout na tohle a podíváme se, kolik smradu tu je. Tady jsou tyhle ty dva píčusové a jinak by tohle patro mělo být víceméně čistý. A o čem se tady vy dva bavíte, nebo jako co tu kurva? Tak to je vážně záživná konverzace, hoši, fakt že jo? Co já s nima mám dělat? Tak jako můžu je tady odstřelit, no, ale to si toho ten jeden všimne. Tak jako stihnu ho uspat, to asi jo, ale... Ten headshot, tyjo. Nikdy bych nechtěl dostávat jakoukoliv šipkou, ani neuspávací přímo do hlavy. To prostě nemusí být extra příjemný, a kurňa. Teď to radši zavřeme. Tak, výborně. No jo, on už sem fakt leze, to blbý. Tak mu uděláme přivítání. Kuk! No, vidíš. To bysme měli. Co pak tu ještě schovává? Tohle je ten plán, který přesně potřebujeme. Výborně. Tak, a teďko to vrátíme zpátky k tomu Pierovi, aby to tady aktivoval a pak dojdeme pro Emily. Kde je zase ten tallboy? Já ho potřebuju tak, aby on šel teďko semhle, protože jinak mě ten zmetek, ten gigantický kolos plnej plechů uvidí. Snad to vyjde. Mělo by to teda vyjít, doufám, že jo. Hezky, pojď sem. Tak, výborně, běž zkontrolovat ty popelnice, vsadím se, že to je přesně místo, kam by se pravý korvo schoval. Tada! To ten mžík je vážně na hodně daleký vzdálenosti, což je pecka pro mě a samozřejmě osina v prdeli pro ně, takže super, výhoda s obou stran. Tak, počkat, tadyhle to je přesně to, co potřebujem. Arc pylon is complete. Now to activate it. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes. What is your opinion, Corvo? No, rozhodně je necháme uspat. As you wish, Corvo, we will be far away before any of them regain their senses. Nech ten Sokolov na to kouká. Deres. Ty ručičky. Ta věda. All that remains is plugging in a whale oil tank to power it. Will you do the honors? No, jistě, že jo. No one will dare come near us. To je vynikající, Sokolové. Jsem rád, že zase ti ta moc trošku leze do hlavy, ale to je v pořádku. Tak, zásobníky jsou tadyhle. Počkej moment, my budeme potřebovat. Co my budeme potřebovat? Jo, jasně, to je ončo, ale my tam budeme muset nadspat. A, kurva! On nám tady jeden chybí. My tu budeme teda potřebovat někde sehnat nádrž ještě s tímhle s tím. A já nemám tušení, kde by mohla být. Jedna byla v dílně, nebo minimálně, určitě by nějaká měla být v dílně. A dílna je tamhle ta budova. No tak to bude zajímavý ještě tohle, protože já teda... Jako samozřejmě, jakmile to zapojím, tak se postarám prakticky o všechny ty zmrdy. Ale zároveň ještě to tady musím proběhnout bez toho, aby mě nějak jako zmerčili. Tak, hodnej párchán, ty zůstaneš hezky tady. Ty vole, tak. Tohle bude, no, je to horší, než jsem čekal, to jako rozhodně, ale co s tím asi mám kurva fix jinýho dělat. Tohle to si chci vzít, ne? Dobře, tak OK, tak na to seru. Ty vole, ale kde bych tady ještě sehnal jednu nádrž, tyjo, s velrybým olejem? Tamhle to je zásobníky, Emily, Havelock, no.
Ale já tady nehledám ani jednoho z tady z těch lišburtů. Teda, než by Emily byla lišburt, ježišmarja, ty vole, na co kurva furt myslíte? Ale, tyjo, já potřebuju... No tak zkusíme udělat opravdovou fušeřinu. Já tady udělám zastavení času, protože jsme ho ještě netestovali. Takže, zastavíme čas. Potom, přeskočím semhle. OK, doplním si tady manu, přeskočím semhle. Tady někde určitě musí být nádrž s rybým olejem, takže teď jenom otázka, dobrý. Tak tohle zastavení času rozhodně fungovalo. A není tady žádná nádrž. Výborně! Do prdele výborně! Tyjo, tak kurva, kde mám se na tu zasranou nádrž? Počkej, leda, že... Tyjo, neříkej mi, že... Já jsem tak debilní, teď on tam má ten Dobrý, OK, v pohodě, tak to můžu vrátit zpátky. Teď on má přece ten... On má přece ten dispenser rovnou tady uvnitř té svojí vlastní budovy. To mi na to nemůže upozornit, mi to trošku připomenout. Teď on tady má tohleto. Tadyhleto vyhodí tu prázdnou nádrž. Tu hodíme semhle, tady se to nabije. No a můžeme rovnou jít a já jak debil to tady hledám po tom celém pozemku. Tyhle fakt, Pierre, jedno slovíčko by stačilo. Tak, prcneme to tam a jdeme na to. Ty, doufám, že to stihnu upravit tak, aby to zaregistrovalo i mě. No. Jsou všichni na sračku? Jo, super. We once discussed a system of signals to be used in Emily's tower for communication across the river. I wonder if he remembers that. Tak, podíváme se, jestli to všichni přežili. Ano, všichni jsou bezvědomí, ne, že by mi to dělalo nějakou radost, ale ty jo, rozhodně si je oberu, to jako jo, hlavně tyto odboje, ty občas mývají. No hlavně mají ty zápalné šipky, které já nepoužívám, ale čekal jsem nějaký to love, no. Tak, dojdeme pro Emily a budeme to tady, no, vlastně už to tady teďko můžeme zapíchnout. V příští epizodě skočíme pro Emily, dostaneme se do bezpečí a pak už bychom měli tuhle tu záležitost vlastně ukončit. Kompletně celou. Nicméně, tohle to bylo, trošku jsem to musel protáhnout kvůli tomu, já jsem, co si pamatuju, tak když jsem Dishonored hrál poprvé v roce 2012, tak jsem je tady normálně vyvraždil a tadyhle ten oblouk jsem vůbec nevyužil, vůbec jsem nevěděl o tom, že tady to jde použít tak, abyste všechny omráčili, takže je pěkný, že tady je tadyhle ta možnost, že když tady jsou ty tallboyové, který se opravdu hodně špatně omračujou, ty snad, ani, já myslím, že ty tallboyové ani nejdou uspat. I když... Jako myslím, jako ten normální uspávacíma šipkama, i kdybyste ji trefili skrze ten jejich pancíř, tak já myslím, že o to nepůjde, to se do nich nezapíchne, protože mají tady listy zbroje a podobně. A, takže jako je super, že tady je tahle ta možnost na tohle to místo, kde to právě potřebujete uspat. Nicméně, tohle bude pro dnešek všechno, takže opravdu díky moc za vaši podporu a sledování téhle série. Vpravo nahoře máte Dishonored playlist tlačítko, kde najdete všechny díly z celého Dishonored a samozřejmě v popisku hnedka nahoře je odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit samotný Dishonored nebo jakýkoliv jiný hry na PC nebo i na konzole. Když to uděláte přes ten link, přes ten odkaz, který je v popisku, tak já s tou budu mít pár procent provizi, takže díky moc za všechny vaše herní objednávky. Pomáhá mi to prostě a jednoduše opravdu moc dělat tuhle tu práci, natáčet pro vás videa v co nejlepší kvalitě a kvantitě. Takže díky moc za všechny objednávky. Jinak samozřejmě v popisku je ještě facebooková stránka a odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud nemáte co hováckýho na sebe. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. U další epizody zase nazdar!